Já vás moc zdravím, jsem rád, že se koukáte na tohleto video, že jste si ho otevřeli. Já jsem tohle video začal teď v tuhle chvíli natáčet z toho důvodu, protože jsem dostal pocit, že je to potřeba, a je to z toho důvodu, že se spustil projekt, který se jmenuje Megaspooler, a tento projekt vyvolal spoustu emocí, ať už pozitivních, pro spoustu lidí je to něco revolučního, je to to nejlepší, co kde viděli, anebo negativních. Prostě najdou se lidi, kteří aniž by o tom se chtěli dozvědět něco víc, tak prostě řeknou, že to není možný, že to jsou obrovské částky a že není možný, aby si tam vydělali i lidi, kteří nebudou aktivní. Já teda mám určité porovnání tohoto projektu a jiného staršího projektu, který byl manuální, muselo se tam všechno hlídat, nic nechodilo automaticky, strašně mě to nebavilo a řekl jsem si, že už nikdy podobné Matrixové projekty dělat nebudu. No a vidíte, jsem v Megaspooleru, natáčím na něj video a tenhle projekt mě opravdu přesvědčil, že má cenu se mu pověnovat a minimálně si o něm zjistit nějaké přesné informace. Já bych rád pokročil dál v tomhle videu, a to z toho důvodu, že lidé se mě ohledně Megaspooleru často ptají na nějaké věci. A to jsou zpravidla věci dvě. Často se sdílí informace, že tento projekt je pro takzvané samotáře, že si v tomhle programu prostě vydělají i lidi, kteří nic nedělají. A to je prostě divný, že když se tohle to řekne. Prostě bez práce nejsou koláče, to je taková stará pravda. A je prostě divný, když se něco takového řekne. Já v tomhle videu se vám budu snažit na číslech srozumitelně ukázat, proč to doopravdy možné je a proč v tomhletom projektu je možné vybudovat jakýsi pasivní příjem. Ten druhý důvod je jakoby obrácený. Lidé se mě velice často ptají, že když už teda chtějí něco v tom projektu dělat, tak teda co? Co je tou činností v tom Megaspooleru, čemu se máme věnovat? Tak jedeme dál, chtěl bych na všechno tohleto odpovědět v co nejkratším čase, takže to obracím na úplný začátek. Na úplném začátku je potřeba udělat jednoduchou věc a jednoduché rozhodnutí. Pojďme se na něj podívat. A to rozhodnutí je velmi prosté. To rozhodnutí je vstoupit do toho programu, vložit do něj částku, která záleží na vás, jak podle vás je nebo není vysoká. Tento program běží na virtuální měně Bitcoinech, což je skvělé, je to měnou budoucnosti, je to anonymní virtuální měna. Bitcoinová peněženka je něco velmi jednoduchého a ta částka, kterou do programu je třeba vložit, abyste byli členem sítě, je 0,01 Bitcoinu. Video natáčím v momentě, kdy jeden Bitcoin se pohybuje okolo $1000. To znamená, že částka vstupu do tohoto programu je nějakých $10, což je v přepočtu na koruny něco od 250 do 300 korun, když k tomu přičteme i některé poplatky, které si potom za převody peněženky účtují. Je čistě na vás, jestli si tyhle ty peníze doma nasypete do prasátka a budete čekat, co se stane, anebo jestli ty peníze vložíte do tohoto programu a budete prostě věřit, že vám to vydělá peněz víc. Asi možná záleží hodně na tom, co se dozvíte v tomto videu a na základě toho se rozhodnete. Já tady přímo hnedka uvádím, že ta částka 0,01 Bitcoinu je minimální. Minimální je protože do projektu můžete investovat i víc. Záleží na vás, jestli to bude tahle ta částka, nebo to bude třeba 2000 nebo 10 000 korun. Vy si totiž můžete v tom projektu prakticky vyrobit několik profilů, přidat do něj všechny své členy rodiny, kamarády, úplně bez omezení. A to jak bez omezení jakoby toho, kdo to je, každý člověk tam může mít x profilů, tak ani omezení věkové. Jede to prostě na Bitcoinech a ani Megaspooler se vás neptá, kolik je vám let. Takže je to úplně jedno. Zároveň je tady velká výhoda, to moc často u internetových projektů nebývá, že tento projekt není omezen IP adresou, čili z jednoho počítače na jednom internetovém připojení můžete udělat klidně 100 000, a teď to ale přeháním to číslo registrací. V tomto projektu platí přímá úměra. Čím více profilů vytvoříte, čím více do něj vložíte peněz, tak tím více vyděláte. Tak pojďme se tedy podívat dál. A podíváme se na to, co teda už s tím projektem dělat dál v momentě, kdy se rozhodnete, peníze tam vložíte, vytvoří se vám virtuální kancelář a chcete v projektu pokračovat. Vy máte prakticky jenom dvě možnosti.
Tou první možností je, že budete pasivním členem, tedy že nebudete dělat vůbec nic a počkáte, až vám systém vydělá ty peníze sám. To je něco, čemu se budu chtít pověnovat hned na začátku, protože to je to, co je prostě velmi málo uvěřitelné, co lidi prakticky nechápou nebo i třeba nikdy nechtějí pochopit. A já vám to prostě ukážu na číslech, protože to, co nikdy nelže, je matematika. Tou druhou variantou je, že ten projekt vezmete do vlastních rukou, nebudete na nic čekat a začnete ho doporučovat ostatním a tím zrychlíte celý proces jak výdělku, tak i navýšíte svoje výdělky. Pojďme si ta čísla ukázat, pojďme začít spolu počítat. Nejprve začneme tím, co se vlastně stane s tou počáteční investicí. Z toho hodně věcí vyplývá. Ona ta počáteční investice, těch 0,01 bitcoinu, se rozdělí na 3 části. Začneme tou nejmenší částí, velmi důležitou. 20% z této částky, tedy 0,002 bitcoinu, jde zpět do firmy. To je velmi důležité, firma musí z ničeho žít, musí se upravovat stránky, musí být prostě volné prostředky na propagaci té společnosti, bez toho by to prostě nešlo. A je to poměrně malá částka z té investice. No a potom těch zbylých 80% se rozdělí na 2 části, které jsou velmi důležité a velmi souvisí s tím, zda je někdo aktivní člen, anebo zda někdo čeká, co mu spadne do klína samo, což v tomto projektu lze. Tak. Prvních 40% označují zelenou barvou 0,004 bitcoinu a ty jdou přesně tomu člověku, kdo je aktivní a na čí registrační odkaz se ten daný člověk zaregistroval. Odborně se to v tomto systému takovému člověku říká direct sponzor. No a další 40%, tak ty jdou tomu, pod koho se ten nový člen do sítě zařadí. Je to takzvaný sekundární sponzor. Pokud se zatím takhle podle textu přesně nevyznáte, o čem to vlastně je, přikládám k tomu grafické znázornění. Tak, v tomto projektu si dobře pamatujte čísla 3 a 7. Tak, ten obrázek už jsem teď spustil celý. Vidíte vodorovně, dole označení čísla 1, 2, 3 a svisle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pokud se občas někde na internetu setkáte s nějakou jakoby třeba inzercí, kde vám prostě lidé popisují, že se jedná o Matrix 3x7, tak to je přesně ono. A vysvětlím, co ty čísla znamenají. Vidíte nahoře zeleného panáčka aktivního člena, který do sítě přivedl 5 pasivních členů, 5 lidí. Tak, no a vidíte, že do jeho první řady se zaregistrovali 3 a do druhé řady se přidali další 2 členové. To je právě to hrozně důležité, to proč vlastně je možné, aby si v tomhletom systému mohl vydělat i člověk, který bude pasivní, a to nejenom, že se mu třeba dělat nic nechce, ale nebo že to třeba neumí, neví jak na to, neví jak to někomu vysvětlit. Tak v tom je ten systém geniální, protože pod jednoho člověka do přímé linie nelze zaregistrovat nebo nelze přidat více než 3 lidi. Vidíte toho 4. a 5. v linii 2, které automaticky systém zařadí pod ty lidi v té linii číslo 1. A takhle ten systém pracuje úplně automaticky. Prostě na první volné místo ze zhora dolů, zleva doprava ty lidi automaticky přiřazuje. A to je prostě první faktor, který je důležitý v tom, aby bylo z toho srozumitelné, že si v tomhletom systému vydělají i lidé, kteří prakticky nic nedělají, ať už z jakéhokoliv důvodu. Pojďme tedy dál a ukážeme si to na konkrétních číslech. Tohle je asi nejdůležitější tabulka, kterou najdete na i stránkách megaspooler.com a kterou se vám teď budu snažit co nejsrozumitelněji vysvětlit. Je to jednoduchá matematika, podle které zjistíte, že si opravdu i lidi, kteří nějakým způsobem dál nedoporučují projekt, mohou vydělat nějaké peníze. Tak, my už v té tabulce máme vyplněno 7 úrovní, to je to druhé číslo, které je důležité v tom celém programu. Vlastně dostáváte se v tom programu od 1 až do 7 úrovně
a tomu odpovídá dá i počet členů. Vidíte trojnásobky členů prostě v každé té úrovni, do každé té úrovně prostě připadne tento určitý počet členů a automaticky se ty úrovně prostě zaplňují. No a každá úroveň také něco stojí, vy za ní platíte, ale pozor, vy za tu úroveň neplatíte žádné extra peníze ze své peněženky, ten program si je prostě automaticky zase strhne z toho vašeho výdělku. To je další prostě obrovská výhoda tohoto systému. V tom programu, který tady nechci jmenovat a nechci ho hanit, protože pořád existuje, lidé si v něm vydělávají peníze, to prostě lidé dělali manuálně a i třeba díky nekázní některých jejich členů si potom lidé pod nimi ty peníze nevydělali a končili. Takže tohle je prostě obrovská výhoda. Ten systém dělá všechno automaticky za vás. Je přesně automaticky nastaven na jednotlivé kroky. Prostě upgradey, výběry, reinvesty, to všechno dělá ten systém sám. Tak a je asi jasné, že čím vyšší úroveň, tak tím je cena toho upgradeu na tu další úroveň vyšší, než se úplně zastaví. Tak, no a teď už se jdeme mrknout na to, kde se tam teda bere vlastně ten výběr, ten výdělek. Tak, můžeme si ho jednoduše vypočítat. Bavili jsme se o tom, že 40% z úvodního vkladu získává toho člena získává ten jeho vlastně pasivní sponzor. Takže když vezmeme 40% částku z částky 0,01, která je 0,04 a vynásobíme počtem členů v první linii, tak nám vyjde částka 0,012 a z této částky si systém automaticky strhne upgrade, čili mám tím na mysli, automaticky se zaplatí vstup do druhé úrovně a v peněžence k výběru, nebo spíš zatím v interní peněžence na Megaspooleru zbývá nějakých 0,002 bitcoinů. Ten výběr se zatím neprovádí a na to si počkáme později. No a tímto způsobem to funguje i dál. Jen chci upozornit, že ten Matrix je nastaven tak, že v druhé úrovni dostáváte vyplaceno nebo jste sekundárním sponzorem těch lidí, těch členů, které ve vaší druhé úrovni splní prostě kvalifikaci na druhý level. Ve třetí úrovni na třetí level, ve čtvrté úrovni na čtvrtý level, jo, a tak dále. Jo. Čili začneme teda tou druhou úrovní. Mimochodem, druhá úroveň stojí úplně stejně jako úroveň 1, akorát už si to teda ten systém bere sám z té peněženky, je to těch 0,01 bitcoinu, akorát jsou vybrané ne od 3, ale od 9 lidí. Čili zbývá nějaká částka 0,036, z ní se zaplatí upgrade na třetí linii a v peněžence zbyde nějakých 0,006 bitcoinů. Takhle bychom mohli pokračovat dál, kde 40% z částky 0,03 je 0,012, která se zase vynásobí počtem členů a vyjde nějakých 0,324. Zase je nastavena cena upgradeu, který si systém strhne sám a tady bych se chtěl na chviličku zastavit. Vpravo vidíte výběr, který je v hodnotě 0,074 bitcoinů. Ten program je nastavený tak, že jakmile se dostanete na třetí level, tak peníze vám začne sbírat už na výběr. A jakmile dosáhne částku 0,08 bitcoinů, tak vám ji vyplatí. A pojďme jakoby porovnat to, co vlastně ten samotář do toho projektu vložil a co vybere. On do ní vložil 0,01 bitcoinů a teď jste vlastně na třetí úrovni. Těžko vám dokážu říct, jak dlouho bude trvat, než se na ní dostanete. Záleží na tom, kdo je nad vámi a koho prostě přivede pod vás, jak moc se ta síť bude rozšiřovat. Ale i kdyby to bylo za 3 měsíce nebo třeba až za půl roku, tak se vlastně z 8násobí váš vklad. Já to ještě jednou zopakuju, z 8násobí se váš vklad do tohoto systému, už tady na třetí úrovni. A vidíte, že ty výpočty, že to je matematika, že počítáme 40% ceny, co dostává ten sekundární sponzor, jenom je násobíme počtem členů a odečítáme z toho upgrade, který si systém bere k tomu, abyste se posunuli na další úroveň. To je prostě fantastický a to je hlavně to, proč je ten projekt
doporučován samotářům. No nic, jdeme dál. 4. úroveň je zase o něco zajímavější, protože 40% z částky 0,25 je 0,1 a násobí se 81 členy, kteří přichází do této 4. úrovně a nakupují vlastně úroveň číslo 4. Tak, no a vidíte, že z té částky 8,1 bitcoinu, to už jsou docela dobrý peníze, když si vezmeme, že prostě jeden bitcoin aktuálně je $1000, tak zaplatíte, nebo systém vám automaticky odečte peníze za zaplacení dalšího levelu, 5. levelu, a pak už tady přichází další položka, která se říká reinvest. To je to, co odlišuje úplně diametrálně tenhle ten projekt od podobných projektů. Protože tento reinvest neudělá nic jiného, než že za ten jeden bitcoin, který reinvestujete, vám vytvoří 100 prostě lidí virtuálních do vaší sítě, které je rozmístí ze zhora dolů, zleva doprava. To nejenom, že přinese vlastně peníze vám, ale pomůže to hrozně i lidem, kteří napadali pod vás v té síti, protože ty tam vyplní hluchý místa a prostě oni za ty lidi dostanou úplně stejný odměny, jako kdyby tam někoho zaregistrovali. A to je prostě obrovský plus. Prostě hned 100 lidí vám to přivede automaticky, když prostě nic neděláte na téhle 4. úrovni. Já jedním dechem dodávám, že ono se to zdá, že to je hrozně jednoduchý, že to je 4. úroveň, ale je potřeba si uvědomit, že těch 81 členů v té 4. úrovni, že za ně dostanete odměnu v momentě, kdy oni taky stoupí na 4. úroveň. Takže to prostě může chvilku trvat, není to hned. To si prostě občas taky lidi jako blbě myslí, že ten výdělek je hned a pak můžou být trošku zklamaní. Je prostě potřeba počítat s tím, že tenhle projekt je namyslen na dlouhé roky dopředu a že prostě ty vysoké částky nevyděláte úplně hned. Prostě vždycky záleží na tom, koho máte nad sebou a jaké lidi vám přivede do sítě, pokud jste samotáři. No, takže to je level číslo 4, jdeme dál, level číslo 5, a už to nebudu tady celý předříkávat, ty čísla prostě vychází z toho výpočtu částka 145,8, ze které se odečte částka na upgrade na 6. level a vytvoří se dalších 200 účtů. 6., 7. level a tady už jsme na velmi vysokých částkách, vidíte, že tady je ten výběr 13 118 bitcoinů. Když si vezmete, že jeden bitcoin je $1000, tak se dostáváte prostě na obrovskou částku, ale zase bych tady chtěl to nadšení, který jakoby někdy se i sdílí na těch sociálních sítích, jakoby trošku mírnit, protože je to prostě obrovská spousta práce a pokud by vám jako měl někdo slibovat, že hned bez ničeho prostě jen tak dostanete ty peníze, tak to tak prostě není a je potřeba být prostě trpělivý a věřit tomu, že se to dostaví a klidně i časem. Takže to je ta kalkulačka. Já doufám, že jsem byl srozumitelný a že z tohoto je úplně jasné, že si tady může vydělat i ten, kdo nic nedělá. Jdeme dál. Tak, tohle byla jenom nějaká tabulka. Tak teď prakticky nastává věc a ta, že bych se vás rád zeptal, jestli vás zajímají jenom tyhle ty keci, jak já říkám v kleci, anebo chcete i vidět důkaz. Tu otázku jsem vám ani nemusel pokládat, protože vám ten důkaz rovnou můžu tady ukázat. Tady vidíte reálnou kancelář člověka, který je samotářem v tomto projektu. Nemůžu vám tady ukázat někoho, kdo je na 7. úrovni, protože projekt běží chviličku. Ale vidíte tady, že vpravo, že ten člověk nedostal žádnou odměnu za registrovaný členy, protože žádné nezaregistroval. I tak vidíte, že ten člověk je na 2. úrovni a ten systém mu automaticky zakoupil prostě tu 2. úroveň z toho, co mu vydělali ty lidi, kteří mu do té sítě spadli. A dole vidíte, že ta síť se mu opravdu plní lidmi. Tohle to je důkaz toho, že to opravdu funguje a toho, že tam ty lidi prostě přibývají do té struktury směrem dolů, i když zrovna prostě i když vám zrovna prostě něco brání v tom tam ty lidi přivádět. Co teda ale je potřeba v tom Megaspooleru dělat? Když už prostě chcete něco dělat, tak nelze dělat nic jiného, než ten program doporučovat.
Tady vidíte ten důvod, proč byste to měli dělat, protože již na začátku bylo řečeno, že 40% dostává prostě aktivní člověk a dostává je ze všech, jak i prvních investicí, tak všech i upgradeů a reinvesticí lidí, které přivedl do té sítě. Tuhle tabulku si klidně můžete zastavit a můžete si prohlížet ty čísla, je to v bitcoinech a vidíte tady prostě ten rozdíl. Už k tomu ten aktivní člověk prostě dostává všechno to, co jste viděli teď v té tabulce pro lidi pasivní, pro lidi samotářský. Plus k tomu dostává i všechny tyhle ty odměny za lidi, který přivede. A když si představíte to, že vlastně 1000 kanceláří vám ten systém přiřadí sám, tak opravdu potom se vyplatí se tomu projektu pověnovat, ať už tak, že do něj prostě zaregistrujete rodinu, anebo že se o něj podělíte s ostatními, ať už s lidmi, který znáte, anebo který neznáte. Takže to je prostě ten rozdíl mezi aktivním člověkem a člověkem, který čeká, co se stane. A to je za mě všechno. Já jsem chtěl tohleto video určitě udělat trošku kratší, ale trošku jsem se rozkecal a bylo to hlavně kvůli tomu, aby bylo prostě jednoznačně srozumitelný, o co tady jde. Možná se do budoucna pokusím natočit něco kratšího, ale já doufám, že i když je to takhle trošku delší, tak že to z toho prostě bylo jasné a pokud se na to video ještě teď koukáte, tak vám moc děkuji, že jste to se mnou vydrželi. Na konci bych řekl ještě 2 věci. Ta první věc je, pokud vás tohle video nějakým způsobem jakoby nepřesvědčilo, tak já vám přeju hodně štěstí v tom, co děláte. A pokud vás přesvědčilo a jdete se registrovat do Megaspooleru, anebo prostě už v Megaspooleru jste a chcete tohleto video používat na propagaci, tak záměrně jsem ho udělal anonymní, neříkám do tohoto videa, kdo jsem, abyste prostě tohleto video mohli vzít, dát si ho na své stránky, i když prostě nespolupracujeme společně a můžete ho používat, pokud se vám líbí, pro propagaci tohoto projektu. Já věřím, že se mi tohle jednou vrátí. Děkuji vám za pozornost, mějte se krásně.